Líbí se mi, jak se dívá. Pořád mrká a pak udělá nějakou pozičku. Dlouho jsem ho neviděla. Seděli jsme na zahradě. Popíjel pivo. Na stole si rozložil všechny proprietky. Dal si nohu přes nohu, opřel se. Natáhl si pro papírky. Přehodil nohy a vytáhl si filtr. Tabák si položil na klín a svižně si ubalil cigáro. Než olízl papírek, dostal menší záchvat smíchu. Ale na chvíli smích upadl v soustředěné lepení. Rychle přejel prstem přes celou délku cigarety a poslepu nahmatal zapalovač ze stolu. Oddělil si přebytečný tabák, který mu trčel u filtru, dlaní si zakryl oheň a s nekončícím smíchem si zapálil. Na rozdíl od všeho jiného byl tabák levnější než u nás. Ruce měl položené do kříže v klíně. Po dvou práskách odložil zapalovač a podložil si pravou ruku levou, kterou kouřil. Odklepával pod stůl, někdy do popelníku. Když zrovna nemával rukama nebo nepotahoval z cigarety, tak si vrátil ruce zase do kříže. Napil se piva a otřel si pusu rukou, kterou kouřil. Před posledním šlukem se nahnul ke stolu a opřel se o kolena s kříženýma rukama, jako by se připravoval, až bude moct stípnout. Když štípl cigaretu do popelníku, ještě více nahnul k nám.